lekarzem Franciszkowi wskazał, że była walka. Podle jejího šéfa Jiřího Jáska by se z peněz mohla zaplatit třeba ústav a dálnici D4 formou partnerství veřejného a soukromého sektoru.
bojovali o titul. Měl ten poslední titul v roce 2007, tak u toho byl vyhrál Williams. A my jsme ho požádali, protože si myslím, že tam je opravdu, kde se inspirovat a navazovat, tak jsme ho požádali, aby byl vlastně patronem sezóny. Takže ten to přijal a vlastně minulý týden čtvrtek jsme mu předali dres patrona a on hodil čestné buly a byl i skákat z fanoušky kotlej a bylo to děsně fajn. Trochu si říct, že vlastně skvělý manažerský tak, když si pozvu toho, kdo byl po posledním vítězství v extraze. To kurva je, ale nepůjde. Na to připravit klub na sezonu. Hned vám začala ta extraliga, hned vlastně po nástupu do funkce. Co to znamenalo prakticky v tu chvíli, kdy jste přebíral poměrně velký podnik? Popisujete, co všechno je vaše kompetence a všem na vrchol sezóny. Tak je to tak, my jsme vlastně klub převzali na začátku května a od té doby jsme se opravdu nezastavili. Víceméně tam všichni z kanceláří skoro spali, tak aby jsme byli schopni začít tu extraligu prostě opravdu s velkou parádou, což se nám, myslím, povedlo minulý týden čtvrtek při zápase s Plzní, kde i na marketingu se udělal obrovský kus práce, protože vlastně poprvé v historii zápasu v září a poprvé v historii prvního zápasu jsme vlastně v O2 aréně otvírali první čtvrté patro, takže ta návštěvnost byla opravdu vysoká a myslím si, že číslo 8600 je úplně úžasný na první zápas. Máte představu, o kolik lidí reálně byste přivedli výhledově do O2 arény? Tak my jsme si řekli, že budeme letos útočit na číslo 10 000 průměrně. To bylo zhruba 9048, takže budeme se opravdu snažit, aby jsme přestávali po větku hranici 10 000. Barbara Stavková-Haverová je šéfkou hokejové Sparty a právě hostem k Prasku do Zakonce 1. Jak to u vás doma vypadalo, když minulý týden Sparta v přehrávce prvního kola extraligy porazila Plzeň v prodloužení 7-6? Ptám se proto, jak jsme na začátku zmínili dědečka, tatínka, manžela, tak váš dědeček je legenda plzeňského hokeje, otec dlouholetý extraligový rozhodčí a váš manžel, bývalý obránce a dnes tatínka. Takže by mě zajímalo moc, jak to potom u vás doma vypadalo. Jak jsem říkal v několika rozhovorech, my jsme s manželem se stále držíme už od roku. My jsme Sparta, piče. Potřeboval vyčistit hlavu a bavit se o jiných věcech. Takže ta představa, že přijde domů po prohraném zápase a má potřebu někoho vyvedat nebo něco po někom hodit, to u nás rozhodně takhle nebylo. Srovná to tam jedno hromadě. Dal jsem k mání, ale rozhodně se tohle nekonalo a byl v té době opravdu na něm, jestli on přijde a začne se o tom mluvit, ale rozhodně já jsem nebyla ta, která začínala diskuze na téma hokej. No ale teď vy jste na hokej, tak je v práci a my ženy jsme jiné, takže předpokládám, že vy nebo přijete domů a potřebujete si o tom problém. Tak ze začátku jsem se tohle snažila, nebo zkoušela jsem, ale manžel mi rychle vrátil jako zpátky do doby, kdy hrál hokej a řekl, že opravdu se o hokej nechtěla mít, takže já to maximálně respektuji. Takže to bylo dost po tom, co jste vy jako reprezentantka Sparty, dá se říct, porazila tu Plzeň, kam vlastně celá vaše rodina jako by srdcem patří. Ale vůbec naopak, já si myslím, že kdo byl na tom zápase nebo se koukal v televizi, tak jako před